Ne, nechte toho být. Jsem Jsem zpátky. rád, že tady seš a Povídej. to vidím to, slyším to a chvilkem se mi to dotýkalo, jako opravdu, jako docela. Že Povídej, mi to, přeháněj. Co konkrétně? no, protože máš, když děláš jakoby ten svůj stream, tak prostě jako nejsou tam najednou informace, které by byly úplně OK. A ty mě neznáš, jo. Neznám, Jako, ne. co já jsem za člověka, jaký jsem, co mám za sebou, co všechno jsem prožil. A pak tam soudíš někoho a uděláš to v jedné větě, to je alkoholik. No, tak jsme tam několikrát tak Miloši, naznačil. já vím, o čem mluvíš. To byla reakce na stream, ve kterém jsi mluvil totální sračky a z tvého hlasu šlo značně poznat, že jsi Ale nestřízlivý. jo, a tak jako jo, to se stane někdy, No ne? však, já ti to nevyčítám, jenom já jsem reagoval na to, jak jsi tam To se v tom stane. konkrétním streamu mluvil. Já neříkám, že ti bráním, rozumíš, klidně za mě si dělej, Ale co to se chceš, stane, chlastej si, jak prostě chceš, rozumíš. ty si taky můžeš to udělat nějakou pěknou chvíli, taky Sakra. někdy. Udělám si, No, udělám si. já bych ti to doporučoval i občas. A Peťo, vydrž, vydrž, taky půjdeš k nám. Vydrž, vydrž. Jaký Peťa? Aus. Ježišmarja. Toho nemáš rád, nebo co? Ne, Peťa mi vůbec nevadí. Peťa Taky to je ne, to je můj kamarád. mladý kluk a má to takový svůj, no. Je to hodný kluk? Pracuje v zoo? Peťo, Ano, je to hodný kluk. pošli to po svůtě. Furt No. padají sledující. No, jinak já jsem už taky asi v nemilosti, Zdravíčko, čusík. takže asi budeš mít jako klid, strážce internetu, že bude klid. Jasně. Teď máš tam ozvěnu. Já pro mě nemluvám se. Jasně. Jak Melonkově vidím, že Adela právě zapla stream, takže ta asi nebude úplně nadšená. Adela má jiný starosti. Povídej, povídej, jaké má starosti? Co by si chtěl vidět, ne? Vlastně. Neprozradím. Péťo, pošli to ještě jednou, takzvaně. Snad ozvěna bude pryč. To je zajímavý, že Péť jak tobě chce. On tě úplně nesnášel. My jsme kamarádi. Ale on tě My jsme nesnášel. spolu byli na streamu s Adelkou, jsme se udobřili. Vyříkali jsme si to. Aha, tak to jo. To si smeškal No, asi. to je hrozný prostředí tohleto. Taký toxický, ale to je všichni tam všichni s každým tohle a tamto a No. ježiš, mara čísla. Ahoj, ahoj, Nikolaus, ahoj všichni, ahoj. Takže Miloši, jaký teda máš názor na poslední chování Adélky ohledně rykouška například? Počkej, jaký je poslední chování? No jakoby, že moc ho nevenčí, tohleto, tamhleto, vodu, jídlo. Hele, já mám pejska, tomu bude 18 let. Tak to je asi svědectví tomu, že ten pejsek je úžasný a má se dobře. A já nevím, tyjo, tam u té Adély, tam s Rikouškem, to je takový furt dokola. Já myslím, že ona to, Jsme zpátky. ona, ne, ona, já myslím, že ona to ví, že jsou někde nějaký třeba rezervy, chyby nebo Tak něco. prostě něco nedělá, když to ví. Ale má to Tak ten kluk. dělá, má to dělá. To nepřijde úplně. Ty dělá Miloš, honím opak. čísla, vypni ho. Já nehoním čísla. Vůbec nemusíte mi nikdo nic posílat a nic nechci. Okay. Je to Péťo. Ahoj, Péťo. Jak se Ahoj, daří, jak se Péťo. vede. Jinak nebojte, malonkové, bude záznam tohohle streamu a samozřejmě bude i záznam streamu o Adéli, že jo? Takže nebojte, všechno nahrávám, všechno stíhám. Já jsem je na Rikouška, tak ti Ano. řeknu, já jsem takhle, Adélu sleduju asi druhý rok, jo, tak nějak, asi 2 roky. No, ale jako já jsem tam nikdy, jakoby, já vím, že pořád řešíte Rikouška, ale mi to přijde takový jako na hlavu. Ona se fakt o něj jako stará, jako. Hotovo, mám tě, odmluvám, jakoby Já klid. nevím, co mám říct, jako ona, fakt, jako ona s ním chodí ven, měla tam plynku, teda to je pravda, jednu dobu, to jsem zažil taky, nebo něco, ale vůbec, jako to vůbec není pravda, jako to, ona normálně se o ně stará.
Když to říkáš, na tomhle se asi neshodneme. Jak to víš, ty tam bydlíš? Ona to říká všechno, ukazuje na streamech. To není jako být z mojí hlavy. Ale ty si to dedukuješ potom podle toho, co ukáže na tom streamu, ale ona tam asi jako s tím psem žije, ona nevysílá celý den, jakoby. No, to je právě dobře, kdyby vysílala celý den, tak Bůh ví, co bychom všechno viděli. Ale ona chodí s tím psem ven, já to vím o tom. Tak to máš asi jiné informace, než mám já. No, to máš, teda. No každopádně, počkej, zadrž Miloši chvilku, dáme prostor Peťovi, chudák tady. Ne, pohodě. Tak co, Peťo, jak se vede? Máš nějaké nové kresby? Počkejte. Tak. A už tě vidíme. Tak co? Teď se máte mlásku. Nějaké nové kresby? Hele, teďka jednu dodělávám. Ukáž, podíváme se, zhodnotíme. Tak, jinak co tvoji sledující, furt ti padají, nebo už to nahoru zas? Padají. Ty ne, Peťo. To musíme nějak vyřešit. Já nevím, co se děje, ale třeba jeden den mi to naskáče trošku nahoru a druhý den mi to zase jde o dva, o tři, o čtyři dolů. Kolik třeba dneska ubylo, dneska? Hele, dneska mi ubylo 605. 605? No. 600 za den? To je nějaký divný, Peťo, ne? Peťo, ahoj. Ahoj, Peťo, tady bylo, jo? To je nějaký divný, ne? Jako. No taky si to říkám. To je zahrnáno. Proto teďka na TikToku dávám, aby mě ty followery trošku nastoupili nahoru, no, ale uvidíme. No melonkové, rychle k Peťovi, dá sledovačku. Jak uvidíte. Peťovi, sledování Peťa je hodný. Šup. Ano. Tak teďka, strašně internet, teďka tady dodělávám takový, je to taková pásíš. Eiffelovka. Ty vole, kočičky, lampa. Tu ještě nemám hotovou, ale tu teďka ještě dodělávám. Ty vole, hodně hezký styl. Máš, Peťo, dělat nějaký content. Tady píšou, máš prej o 160 sledujících víc než minule. Teďka strašně, jak jsi povídal s tou, jak se jmenuje, s Andy, jestli víš, Andy, no. Dělá, tak jsme se dohodli s Andy, že já zítra jdu do práce a dělám content, že tam třeba mluvím o těch zvířatech, takže uvidíme. Super nápad, jako hodně lidí tam psalo, že to jako zajímá. Dělej to, já jsem ti to radil, Péťo, i ano. Určitě si to pamatuješ, jsem ti říkal, že to pracuješ v zoologické zahradě, máš možnost ano. Být u těch zvířat a je to úplně úžasná věc, tak to tam natáčej, dělej tam ten content. Jako málo kdo má nějaký možnost se podívat do takového zákulisí. Adela vysílá, Melonkové, vím, nebojte, nahrávám to, bude zítra reakce, nebojte, všechno stíhám. Nevím, ne, vůbec tam Péťo neřeš, já to nečtu. Pozvěte, já mám pozvat. Ne, je to jako Milošku, já to vůbec neřeším, já si jedu podle sebe, úplně, ano? jedu si svůj stream. Jsi mladý kluk, tyjo, jeď si svůj. Ne. Svůj content, svůj, a ty máš obrovskou krásnou věc a to je právě ta zoologická zahrada. Ty tam můžeš točit každý den. Tady dopíše, Peťo, zkusí změnit heslo, jestli tam někdo nechodí a neodklikává to. Máš tam nějakého hackera? To ti prostě máže ty sledující ručně? No, tak to... Heslo si změň, radši. Já jsem s Péťou neměl nikdy žádný problém, nikdy v životě, je to hrozně hodný kluk a já bych ho chtěl podpořit. Počkej Miloši, klid, nehodného kluku mluvit. Takový starý. Já jsem trošku takový starý, já už nevím, co to dělá. No dáš prostě, zapomněl jsem heslo nebo jak, nebo nastavení a tam dáš poslat, že nové heslo vytvořit na e-mail nebo jak. Jak byl tu i pan Pepino, ale už odešel, takže Pepo, ozví se mi.
Ale Když mi domluvíme se. ta naše internetu nedá znamení, tak já tam potom to melu, no. No jako nevadí, jenom jako, že když mluví on, tak jako až mluvíme pro sebe. Taky takový trošku, jakoby trošku malinko herec, no, takže v momentě, kdy nemám Mě žádný třeba Petr znamení, zablokoval, protože jsem tenkrát s Adélou nesouhlasila. No Peťo, když je blokuješ, to ti pak ubývá, to dává smysl. Tady píše nějaká B. B, no že jsi zablokoval. B, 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 jako včela. B. Mluvám, No. no. To Ježíš nemůžeš Marko, dělat. já nevím, ale lidi mi tady nadávají, takže já pak se lidi chceš To nevím, co deblokuju. psala, jakoby, ale... My taky, Nějaký boj. moderátor. Hele, Peťo, my pár taky. moderátorů mám. Ale B, omlouvám se, jo? Omlouvám se. Počkej, já jsem tady nějakou žádost o nějaké Andy a zmizelo to, tak... Peťo, my taky tady Nestihl nadávají. jsem. Hele, Kristý, zase jo, kecám. Určitě. Nechte Miloše. No. Péťa už určitě vysvětlil, proč vysílá s Áďou. Milošku, ta Andy chce na okýnko. Tak Aby je můžeme. pozval, jako by on to zvypadl tu žádost. Aha. Nevím. Já nepůjdu. Já nevím, kdo to je. Kdo to Peťo, je? jsi hodnej kluk, Adelu nepotřebuješ, tady píše nějaká kači. Děkuju, děkuju. Ale já od Pétě vím, proč má rád Adélu, takže to vím. My jsme Ale spolu zpátky, hore. mluvili Pozvu, několika. pozvu. Dobře, no. Miloši, kroč se, Miloši. Já budu ticho. Dobrý, budu ticho. Zajíčko. Ahoj, zdravím. Povídej. Dobrý Já jsem večer. chtěl, jestli tady něco teďka, Ježíš Maria. Jo, tady. Já jenom chtěla, já s Peťou takhle občas jsem takhle na okně, sleduju i tebe strážce, moc se mi líbí tvoje videa, tvoje reakce, opravdu fakt, jako, seš super. Děkuji, děkuji. A co říct, no, já se taky snažím nějak Peťovi pomoct s těma číslama, no, aby mu to nepadalo. No, to je Takže nějaká myslím, že záhada. to je Jakože Andy chce tady. ideální. Andy je kamarádka Péti. A to je super. To je dobré. To je dobrý. To je dobrý. Fajn. Díky. Takže tak. Připojte A nevím, ještě. jak, mluvím, jaký je téma, strážce, jaký máte téma, o čem Téma se je chcete? cokoliv. Cokoliv, jo. Eurovolby. Počkej, za půl hodiny budou výsledky, že jo? Eurovoleb, že jo? 11. Jo, asi o půlnoci O to bude. 11, myslím, už budou. No. Pohoďky. Jinak nevím, teďka jsem koukala, Adela taky vysílá, Je, taky má stream, teďka. nahrávám, neboj. Má teda vyplý komentáře, no, říkala, že vysvětlí, proč má vyplý, ale neřekla do teďka nic, tak nevím. No, jinak taky se mi A nelíbí, že vlastně Peťo, rychlosti a co a jak. Adele, jste jako v pohodě, ne? Pořád, nebo není? Já se s Aďou už nestreamuju. Já jsem řekl s Aďou, jestli chce se mnou streamovat, ona napsala, že ne. Už nikdy? A proč? Nebo jako? Jenom tak. Ne, tam bylo to, ty jsi tam trošku proplak v jednom vysílání. Říkal si, někdo se zeptal, jestli s ní chodíš. A ty jsi říkal, blefuj. Jo tak, to je to, co jsem neviděl asi. Nevím. Já Ty jsi to normálně řekl. Ty jsi to normálně řekl. Proč tady mám moji reakci, ty vole? Black To fuj. mi ušlo nějak normálně. A to se normálně tam má, fakt jako Péťo, promiň, jo. Tak třeba nadává pozor, ne? Nebo jako by nějak asi Mám omylem to tě rád, řekl. ale řekl jsi to tam. Tak asi omylem, ne? Tak to už já schválím. No to nebylo, Jinak strážce, já jsem ti právě psala skrz Péťu, jestli víš, to jsem já, jo? Jak jsem ti psala, že Péťa potřebuje od tebe pomoc do zprávy. Ty jsi A mi TikToku odepsal. nebo na e-mailu? Na TikToku? Ne, tady na TikToku jsem ti Aha, jo. psala. Jo. Tak jsem ti právě potom napsala i, že ti teda napíše sám, protože už byl fakt zoufalej, už fakt nevěděl, jako co s tím, no. Jasný. Tak jsem se tě snažila vyhledat, že jo, ty tam máš dva TikToky, nevěděla jsem, který je jakoby ten aktuální. Já mám jeden, ten druhý, jak je fejkový, jedině, to není můj. No, tak asi jo. A pak jsem právě viděla, že i na YouTube máš tady ten modrý Jo, znak, tak jsem jo. to poznala podle toho, že to jsi ty, no. To asi nějaký fake má někdo. A Možná, Andy, nevím. Andrea je kdo?
Andrea, jak kdo? Tak já jako takhle nějak nestreamuju, nebo vůbec jako nechodím takhle, jako nedělám žádný živý vysílání, nebo takhle, ale tenkrát jsem byla na streamu u Péti a u Adely, tam jsem prostě jako, jako ne, že nadávala, ale nelíbily se mi ty komentáře, co tam lidi psali, jo, byly takový hnusný komentáře, tak mi dala potom Péťa moderátora, no a od té doby vlastně se vždycky sem tam připojím k němu, pokecám s ním a tak. No, dobře. Asi tak. No Miloši, ty jsi no. Nezadanej, že je to tak? Jak to víš? No, tak říkal jsi to někde. A Andreo, jak to máš ty, Andy? Já jsem zadaná. Jej, Miloši, tak sorry. Jakože se známka, jo. Zkusil jsem, Miloši, zkusil jsem. A já hlavně bydlím v Německu, já nebydlím v Čechách, takže tak. Hurvínka může dělat všude. Jo, to je Hurvínek, aha. A něco řekne. Ne, nebudu. No. Já jsem ho viděla vždycky Adeli na streamu právě. Já neviděla, že to je Hurvínek. Aha, tak teď už vím. No a ty, Miloši, kdy chodíš k Adele už na streamy? Tak tam vítanej. Aha, jak to? Já nevím. To je divný. A co ty strážce, ty taky asi ne, viď? Tebe co ani to? Co? A skrz Rikouška, ne? Trošku jít promluvit do ty duše, aby ten pejsek takhle netrpěl. Tak no. Adela se mnou nemluví, ona mě zablokovala, teďka mě odblokovala v sobotu nebo kdy. To vím, to jsem koukala na to, tak no, na ten záznam. Tak s ní nemluvím, jakoby. Aha. Dneska mi akorát psala pod video, že lžu zase, říkám Adelo, pojď tady, tak chvilku tady byla, ale jakoby nic nechtěla na okýnku. Vydržte, že tady byly nějaký věci, že bylo toho Hurvínka tam hodně a my samotního už mi to štvalo a nechci tam bejt a nechci tam bejt. No, takže úplná vlastně jako pohoda, já se nezlobím za nic a tak. Však jasný. Tak ona hlavně teďka streamuje s tou Anet, se jmenuje Anet, ta blondětá hodničina. No. Jo. Takže tak. Tak ona se teďka najde někoho nového, že jo? No tak jasný, no. Říkám, já jsem byla u ní jenom jednou, jakože takhle na streamu na okně. A od té doby vlastně ne, no, protože když jsem se chtěla, jakože jsem jí poslala žádost, tak jsem neměla prostě šanci, no. Jako. Ale hrozně moc mluvíš, a Petr nemluví vůbec. To nemluví. Je, promiň, Peťo, promiň. No, pohodě. Peťa je zvyklý, nevytlačovaný. Já rád poslouchám. Já taky rád poslouchám, to je lepší, ale jako Peťo taky musíš něco dělat. Jinak Adela prý streamuje, žere tam bramburky, má vyplné komentáře a něco tam pouští nějaké písničky. Melonkové. Jo, na přání. Škoda, že nemá to jak napsat, že jo. Já byl na streamu strážce internetu, kterýho jsem pořád kritizoval, protože mi lesnal nervy, kde mi dělal alkoholika a ze všeho mnoho. Miloši, byl jsi tam ožralý nebo ne? Přiznej se. Byl. A jo, já nevím. Tak. A ty jsi vyřešeno. Nebyl nikdy božrovej. A jo. No tak to nech bejt. Je to vyřešeno. Sporu za nech, nech toho bejt. No každopádně, Melonko, pokud máte někdo když odběr u Adély, počkej, Miloši, vydrž, zadrž, uhoře, koně, skroč. Pokud máte někdo, počkej, Miloši, sekundu. Vydrž, nadechni se. Pokud někdo z vás máte náhodou odběr u Adely, tak zkuste jí tam napsat, pokud má zájem mi říct, v čem podení lžu a tak dále, tak aj jde sem, já ji pozvu. Já jsem viděl dneska nějaký tvůj poznámku, no, že... psal to tam. Tak právě mi to zajímá, pokud má se mnou nějaký problém, až přijde a může mi to říct, v čem lžu podle ní. Ale já, ty vlastně mám, děláš... já mám třeba přátelé, mám s Adelou několik konverzací, ale nikdy v životě se mi nevydal. Já posílej, posílej. Zapotřebí to vydávat. A nikdy to v životě neudělám. Takže tak. No. Strážce, můžu k tobě? Jenom něco? Já podle mýho názoru ty vlastně neříkáš nepravdivý věci. Ty říkáš jenom to, co je pravda, že jo? Protože to, co na tom streamu vidíš, tak to je prostě... Daný, to jak si to můžeš vymyslet, to je nenormální, jako nelogický, víš, co myslím, to prostě nejde.
Jakoby pokud náhodou jsem řekl někdy jako blbost, tak já nemám problém prostě se omluvit a říct, jo, to jsem prostě řekl blbě, ale... Ne, on se neověřuje jenom některý fakta, někdy. Tak no. Já kolikrát tam přímo říkám, slyšel jsem tuhle tu věc, já neříkám, že to můžu podepsat, že za tím jakoby stojím. Já prostě jenom říkám, co třeba mi někdo jakoby napíše, pošle tohleto. Já neříkám, že to je informace, za kterou dávám ruku do ohně. Pokud jo, tak to tam řeknu. Ale nemáš to vůbec potvrzený a stejně to tam pustíš. Ale řeknu, že to není ověřený. Dodám k tomu tohleto, aby to všichni nebrali úplně vážně. Já jsem si toho všimnul, no. To je jedno. Ano. Jak to říká Miloši, pokud investuješ do akcí a podobných věcí, to vždycky jako, buy the rumors, sell the news prostě. Já pokud mám nějakou věc, nebudu čekat. Ty mě vůbec neznáš, co jsem já za člověka. A ty mě začneš soudit. Vůbec já tě nesoudím, pouze si říkal na streamu něco a podle hlasu si byl ožralý a jsem řekl, že jsi ožralý. No a to používala pořád. No, protože jsem vycházel z toho streamu. No, z toho jednoho? Ano. Aha. A ty jsi nebyl nikdy ožralej? Jo, ale když jsem ožralej, tak jako nejdu na stream, tam vykládat nějaké rozumy, když to sleduje 1000, 2000 lidí. Jako. Jedno, to mě tam nezajímá. No tak to by to jedno, ale mě by to třeba jakoby... Mě to vůbec nezajímá. Mě by to vadilo. Mě vadí to, že pak mě pomlouváš a vůbec to není pravda. No tak znovu říkáme, je to pravda částečně mě. Minimálně. A neznáš mě. Neznáš mě. Mrozku, tady ten směr něco přišel. Já jsem úplně v pohodě. Rexulus. Jsem úplně v pohodě. Chceš vidět můj ten? Strašný internet, dal jsem ti follow. Děkuji. Ani dopíše, počkej, asi to je Miloši na tebe, podle mě. Miloši, počkej. Co to hromadné nahlášení strážce? Ty jsi mi hromadně nahlašoval? Ne, nikdy v životě. To mi dopíše? Nikdy, to je blbost. To jsou kraviny. Nikdy v životě jsem to neudělal. A ani proč bych to dělal? Nikdy. Zajímalo by mě, co Miloš Nádele obdivuje, že ji tak hájí. Aha. Tak vám to řeknu trošku, no. Je to malinko... Já jsem měl jednu kamarádku kdysi v životě a je velmi známá. Tak asi možná budete vidět, jako, kdo to bude. No, skočila pod vlak. Ano, asi vím, kdo. No. A mně se to vůbec nelíbilo a já, a když jsem zase vlastně začal sledovat Adélu, tak mi to začalo připomínat Adélu. Jakože já myslím, že ten příběh je úplně jiný. Všechno bylo špatný, furt všechno tam je špatný a hnusný a tohle to, tam bordel. No a já jsem se toho jako lek a já opravdu jsem to dělal jenom z toho důvodu, že jestli teda hájem Adélu, tak to dělám jenom z toho důvodu, že nechci, aby dopadla jako Iveta. To chápu, respektuju, ale jakoby tyhle ty dvě osoby jsou si, tam není žádné pojítko. Je tam diametrální rozdíl, jo, ale ono to je trošku podobný, no. A já nechci, aby Adéla dopadla takovým způsobem. Já taky ne. Nepřeju. Já to nechci. Ale pokud to tak nemá dopadnout, tak říkám, Adéla musí chtít ze sebou něco dělat ona sama, což ona nechce. Chápeme se. Jo, chápu. Ale je to opravdu, jako, vím, že to je velký diametrální rozdíl. Já jsem Ivetu znal osobně. A nemohl jsem jí pomoct. A to mě připomnělo, takovou tu věc, že to dělám z těch důvodů. A co vám to zdá, divný nebo nedivný, mi to je jedno. Jasně. Divný, mi to je jedno. Jasně. Okay. Péťa tam má nějaký odpovídky. Péťa, povídej. Ježiš, tak teďka si nevím. Ale zítra jdem povídat o lvech. Dobrá. Okay. Takže uvidíte, možná.
Mě třeba sere na lvech, že oni v té zoo mají strašně malý výběh většinou, že prostě on tam furt chodí dokola nebo něco, že prostě tam nemá moc prostoru. Protože lidičky říkali, že prý mám zkusit ty hrochy, tak možná bude povídání i o hrochu. Ty jsou dobří, no, ale strašně smrdijou. Šelmy mají malé výběhy. Nemají. Šelmy nemají malý výběh, mají velký výběh akorát. Nevím, tak přátelé, teďko se na vás dám teda... Tam na zdraví. Dám se na zdraví. Říkáš, když jsem to řekl, tak musíš tomu dostat. Protože tady všichni píšou, že se mám něco dát, tak já se dám s váma. Jo, no, dám se s váma na zdraví. Miloš, Nikol, Šipka. Nebo Nikol, někdo tam, když to tam je. No, vy jste teda vtipný. Počkej, jaký týpek tady chce? Kubík. Kubíku, vítej. To je Kuba. A ještě Pepa tu je. Pepo, chceš na okno? Pepo, napiš, jestli chceš na okno. V životě to vám řekne i jak Adéla, i já a všichni vám řeknou, že jsem nikomu neublížil. Nikdy. Ano, nikdy. Zdravíme Kubíko. Nikdy. To jste tady bádele. Jo. Ne. Ne. Nebavíme. Miloši, ježiš. Teď tě musíš Udon dodávat, kde pracuješ. Tady za... To radši ne. Tak však Peťa ví. Jo, Peťo, protože jsme byli nahraný na internetu nebo na YouTube. Jelikož tam byla i Adéla. A nahrával nás ten, jak se on jmenuje. Tou kuklou. Sibiřan. Jo. Ano, Sibiřan. Děkuju. A jsou tam tři videa. A to už je dlouho. Jak je to dlouho, Peťo? Jo, dva roky. No, to nebude dva roky, to jsem přišel o účet minulý rok. No, rok asi to bude. No. To jsem přišel o ten účet hlavní, no. Takže... Kam ti míříš? A Adela pro mě končí, jako jo, jenom mimochodem... Proč? Já ji nemusím. Z jakého důvodu? Z jakého důvodu? Těch důvodů je víc. Jo. A co on na tom internetu dělá, tak jako... Když jsi měla zamyslet nad sebou a ne... Aby... Mohala chlapy o peníze a takový podobné věci. Miloši, jsi na řadě. Já tady vidím nějaký, jo, jsou tady nějaký jakoby otázky. Miloši, tobě přijde v pohodě, nebo v pořádku, že Adéla podělává všechny, co jí pomůžou. Hele, to podělala i mě. Já ti to řeknu úplně na rovinu. Já jsem jí radil, i Adéle, i já, aby něco... No, Blanka Lukešová, jelikož mám angínu, takže mluvím, jak mluvím, že jo. A bolí mě v krku, takže já to neovlivním. Jako nemáte šanci nikomu radit. Adéle už vůbec ne. Jinak Melonkové, tady dopíše, že Adela má puštěné komentáře, tak zkuste teda tam přijít a napsat jí, když mi chce něco říct, až sem přijde, že ji pozvu. No, tak to nevím teda. Zvědně bych jí taky něco tady do očí a... Miloči, dobře ti tak. Chceš Adelu, tak taky to máš. Já ji nechci. Já nechci Adelu. Já taky ne. Nechci. Já už vůbec ne. Peťo, co ty, dej ty. Takovou rachejtli já bych nechtěl. Ne, děkuju. Vy to všichni víte, že jsem na kluky, tak mi dejte pokoj. Jasně. Já bych o ní neopřel ani kolo. Ona se bojí, ta nepřijde. Nevím, no. Strašně, zase jí chceš? Nechce s ní chodit, jak je to možný. Já už jsem to dal. Takový jako světý, takový jakoby věci,
ona cítila, že já tam dělám toho hurvínka, pak ho bylo moc, takže to zase bylo moc a to jako bylo blbý, no. No a to je celý prostě. Já jako Milošek samotnej, já Adelu neznamenám nic. A já říká, že prý nezajímám. Hlavně, že mi dneska psal. A baví se s ním ještě ten Radek, nebo jak se s ním jmenoval, jak se jmenoval na Radek, ne, tak hlavní moderátor. Už ne, víš, jaký myslím. Ne. No. Ten se s ním už nebaví. Jo, Horvinek bylo už fakt moc. Ale prosím tě, Horvinek byl nejlepší. Že Milošku. Vlastně. Čím víc Horvinka, tím líp. Urvaj. Hurvínek a Spejbl byl nejvíc. Peťo, ty máš, ano, ty jsi nejvíc k Adéle teďko, tak. Ale já se Sáďou teďka moc nepíšu ani nemluvím. Já sice nejvíc k Adéle, protože s ní streamoval hodně často. Strážce, kašle na tebe, tak nebreč. Milena, ty jsi taky nějaká taková ostrá. Pojď na okýnko, ukáž, jaká jsi hrdinka. To bylo předtím, no. Tak to řekni, Peťo. A jinak teda nesnáším ten tvůj hadr. Kurva, to jsem neřekl na kamera. Já se teda musím vyjádřit, nesnáším ten hadr. Co konkrétně tě nevadí? No a už jsem tě viděl už i bez něj. A víš proč? Netuším. Viděl. Ty jo. To je síla. No, tak nebudem to tady řešit. A už tě vím, jak vypadá. Peťo, mohu po ní. Docela, musím vám říct, že docela strašně... No, já nevím, co mám mluvit. Strašně internetu je docela hezký kluk. Všechno. Ty jsi byl rádi. To sedí. Pokud jsi viděl někoho hezkého, to jsem byl já. Ticho. Strašně internetu musím říct, že... Docela hezký kluk. Děkuji. Pokud byl hezký ten kluk, tak to jsem byl určitě já. To souhlasím. To potvrzuji. Já to byl ty. Pokud nebyl hezký, tak to určitě, to jsem nebyl já. To v žádném případě. No byl jsi to ty. Tak jestli byl hezký, tak ano. Nechte mluvit Peťu. Peťo, mluv. Peťo, povídej. S Aďou to bylo takhle, že jsem s ní jako každý den snímal, protože to bylo jako... Ještě žádný pomluvy nic nebylo, takže jsme se normálně spolu streamovali, ale pak jsem slyšel od lidí, že mě Ada tahá followery dolů, tak jsem pak Ado se streamoval a zeptal jsem se Adi, co se děje. Tak podle mě Peťo tě jakoby hodně zneužívala, hlavně k tomu, že obo neměla s kým dávat duely, tak prostě vždycky, jo Peťo, pojď sem, dáme duel. Víš co, jakoby. Prej, k tobě nepůjde, máš jí dát pokoj. Já. Jasně. Tak až mi přestane vypisovat sračky, že se mnou chce mluvit. Třeba. Aha, tak vy mi tady učinkujete s pivem, jo? Mám dvě piva. No, že jaký máš? Radegast, Plzeň, jaký tam máš? Heineken? Prosím tě, mám teďko ten, jak se jmenuje, je to pivo. No prostě pivo, ale on to je takový jako to, jsem to nějak, dneska jsem to dostal a je to asi Radegast. Radegast, takový hořčí, ale dobré. No, 10 stupňů jako. Vlastně je klasika, 12 je moc silná. Jo, takže tady všichni vám přátelé, vám přeju hezkou taky pěkný večer, hlavně nedělní a buďte v pohodě a nezávidíte, že někdo si dá třeba trošku pivka. A zase jsme u toho, že tam skončíme, tam mi tam bude dělat to, že jsem alkoholik. Já ti dám, ty vole, alkoholiku. Už Adel se žaluje, že pomlouvá Peťa a Strájcu. Ježiš. Kdo jich žaluje za něco? No, to je normální. Ať se přijde. Ale Peťa to zná. Peťa to ví, jako tak to je. Ona dělá hrdinku, ale potom je dosraná klasicky.
No, Peťa to já bych ani nebyl hnusný, já bych normálně byl slušný, víš co? Určitě závidím lidem, co pijou a motá se jim jazyk. Komu se motá? Víte, třeba jazyk vůbec nemotá, přátelé. Asi Miloši, jak nemůžeš vědět, jaké pivo piješ? To má třeba ve sklence, ne? Tak to neví. No to mám teď, mám nějaký džus teď tady ještě. Pivo s džusem. Já už jsem jako bez, úplně bez alkoholu. Já nabiju, ale. No co ti do toho, ty debile? Jasně, veď jo. Víte, co je jediné na Adelce Kladné, že kdyby tu nebyla, nerada dokupy plno lidí. No jasně, Adelka prostě spojuje lidi. No to byla písnička, tak musíme pustit nějakou písničku, třeba ty jsi možný. A to tam jede, to tam jede. To je dobrý, Miloši, to je dobrý, dobrý. Nebude to přehánět. Já jsem ticho. To pak já vím. Jinak byl tu pan Pepino, taky jsem ho pozýval, ale už nevím, asi nechce, nebo už je pozdě. Pepo si tu. Je tady. Asi nechce. Nevím. Víš si prdel. To bude být nevím. Tak Pepino, už tak jim potom napiš. Ahoj strážce. Strážce, můžu se zeptat? Jasně. Děláš reakce ještě na někoho jiného? Viděla jsem, že jsi dělal reakci na nějakou tu holčinu. Foxovou. Veronika, nebo jak, no. To bylo otřesný, no jako. To jako jsem nechápala. Taky ne. A jinak na někoho jiného neděláš asi víc už reakce. Poslední době moc ne. A jako pokud mi to pošle něco, nebo vždycky něco zahlídnu, tak dělám reakce. No. Jasný. Tak já ti ráda sleduju na YouTube, víš co? Ty jsi asi tak nejlepší z těch ostatních. Oh. Jo, opravdu. Blá, blá, blá. Je to tak? Adelka má novou reťázku, takže někdo novej. Ona má nový řetízek, jaké písmenko tam má? Taky má písmenko. S a I. No, ne. To je jako, dvě ne. To by se divil, kdyby to fakt měla, viď? To by mě rozdýchal. No, to si myslím, ale. Já nechápu, jak to strážce zvládá sledovat. Taky to jiné nechápu, ale ještě se držím. Peťa přišel z záchoda. Dobře, Miloši, děkuju. Děkuji za informaci. Promiň, Péťo. Ne, to je prdel, ne. Tak trošku jsem... člověk udělal srandu sám ze sebe. Já jsem byl na hygieně. Jo, ano. No, ano. Uh-huh. Byl takzvaně zkontrolovat žirafu. Dobře. Okay. Zebru, žirafu a všechno. Uh-huh. A bude zítra, Péťo, nějaký nový video? Říkal, že bude o Vovi. Bude zítra povídání o Lvovi nebo o Hrušíka. Jo. Já vám nestíhám číst ty zprávy, já se omlouvám. Já taky, no, neboj. Oni tady nějak hrozně rychle jedou. Jedou jako vítr. A sami nějaký nadávky. No hrůza. Dejte mi pokoj. Miloš, ježišmane, hele ty Miloš, jsi Milouš. Tak jo, dobrý, jsem Milouš. Mhm. Dobrý, strašně internetu si to sám, je. On si to sám nějak jako utvoří. Co to? Sám odpořit. A tady moderátora nemám. Tam dá nějak, jako já nevím, co mám dělat. Já moderátora nemám. Já to nechávám tak. Tak ty moderátor nepotřebuješ, si myslím, ne? A ty píšou, co chcou. Ty si to uděláš, kouho, ty potřebuješ sám. Ten prý v pohodě. No, a hele, a tady jsou lidi a říkají, Miloš je v pohodě. No, tak asi tak.
Presi nahlašoval Adélu strážce, jo, tady píše někdo. Jo? Když to říkáš. No já to tady čtu, já to neříkám. Když to píše, tak tak bude určitě. To nahlašování Adély tady. Nevím, v čem jsem mi nahlašoval, jakože jediné, co mi říkám fakt, je ta rikoušek, to je jediná věc, kterou řeším, ostatní věci, nenahlašuji nic. Však jasný. Já vím, co myslí. Ano, pokud Adéla bude pouštět na streamu nějaký film nebo nějaký seriál, tak samozřejmě to nahlašte, jak jsem říkal. Jo. Souhlasím. Už vím, co myslí. Na okno Ivet. Ta tu není na ně, ne? Je tu? Nevidím. Až pošle, když tak někdo žádost, pokud chcete. Ještě máme jedno místo. Tady někdo píše, že tam pouští písničky z Markýzy. Písničky jako nevadí podle mě, no. Seriál nebo film nějaký prostě, který nemá autorské práva, ale ty písničky TikToku nevadí, a to má práva nějaký TikTok. Hrozně se jí jakoby čůrat. Můžu jí čůrat? No. Nemůžeš. Tak já letím. Do kýble, no. Do kýble. Takže ve kterém díle za tě najdu. Tak Adela měla tu, tu močící misku. Vždycky tam močila na misku. Počkej, já ti napíšu. Tady někdo píše, jak nahlásit film nebo seriál, kde to najde. No říká na tom, na TikToku tam klikneš na nahlásit a tam je kolonka porušení autorských nebo duševních práv nebo tak něco. Sarinko. Ale jakože musí tam pouštět, jakoby. To tam jakože to nahlásíš jen tak z prdele, tak asi nepomůže. No jasný. Prý máš jít Miloši do KFC na záchod. Ušel. To byla blící miska. No Melonko, já myslím, že ta miska zažila více tekutin, než jenom zvratky. Tak já jsem to strašně internetu dal follow, tak ty se pak vrátíš. Jasně. Můžete na sledování strážce? Všechny budu sledovat, všichni mě sledujte, navzájem se budeme všichni. Máš tam Peťo, všechny vás. Můžeš Jarko do KFC nebo do Mekáče. Kam chceš? Taky rádio z auta, díky, já už to nějak zkoušel, nic se nenalazím. Jako taky no, napadlo ideálně třeba to poslat normálně, jako třeba když tam je pouštět, že jo, ty rodinné případy nebo něco, tak normálně to poslat ten záznam prostě do televize Markýza a asi tomu vyjádřit třeba, asi to jako vysní v pohodě. Tak jako nápad. Je prej u Ádi na streamu je strašná nuda. Tak to je vždycky, ne? Asi jo. Tak když kouká do blba a jenom říká děkuju. Potřebuje se na čoko díře a pokračuje ve streamu, tak to je jako... Tohle to se mi strašně líbí u tebe, jak ty vždycky řekneš. A to je to pravda, ne? Jako... To je hláška fakt, jako. Když dáme nějakou Nutellu takzvaně, dostane dárečky a je spokojená. Já tě pak ráda sleduju strážce, ty jsi fakt dobrý. Jo. Hlavně se mi líbí ty tvoje hlášky. Občas si nějaká povede. Nemaj chybu. Pepino, co je s tebou? Pepino nějaký hotový. Nevím, nechce asi na opinko, nevím. Jak se tu máte všichni? Drbe se Adela, asi tak. Nejlepší hláška je cedník, to ani nevím, jsem říkal, v jaké souvislosti. Cedník? Cedník. A Filipos, no taky tady minulé byl. Jaký cedník, taky nevím, jaký cedník myslí. Já to říkám tolik, že ani nevím už. Čichej, to je taky hláška. Já jsem tam měl několik dobrých hlášek. Luky, čteme alkoholiky, tak s tím nesouhlasím, takže to staráš se internetu, to máte špatné informace. Píšu tak. Si. Tak to máte špatně, jo, nebo máš to špatně, a to mi nedělej. Jasně, omezím to. Prosím. Píšu si poznámky. Takže Milošek není alkoholik. Jasně.
Miloš asi v tom Adela. Je. No to byla ochránce. No, takže jsem ochránoval. Jak měla umíte hlasy a lidi se ptali, proč má ručník a ona, že jí kapala voda a ty ocení. Jako tady vidím Peťu, Peťu mám rád, Peťa je hrozně hodný kluk a mám ho rád, tak ho chráň, prosím. Dnes to potvrdil, že není alkoholik, ano, dneska to potvrdil. Jo, není alkoholik. Oficiální vyjádření. Má jen na stole takový dvě piva, ale ty sám zebrali někde z vesmíru, ty jakoby nekoupil se. Peťo, pil jsi nikdy alkohol? No. Fakt. Ne, ani, jo. Ani pivo? Za to, že mě 20 let, tak nepiju alkohol. Jako nikdy? Ne. A Peťa ani nemůže pít. Peťa ani alkohol pít nemůže. Ní alkohol mu nechutná. Ale zkoušel se, když ti nechutná. Kola, malinovka, nějaká. Starbucks. Starbucks. Jako poprvé v životě jsem měl zaslat Starbucks, no. A byl dobrý? Jako jo, docela fajn. To je dobře, že nepiješ, no. To je, no. Kubík, jo, Miloši, poslouchej. Kubík vám to může všechno říct. Mám poslouchat. Já to všechno vím, no, o Péťovi, no. OK. Péťa má zdravotní problémy, takže pít ani nemůže, no. Nechte ho bejt, Péťu. Tam Péťa pomluvá. Jo, ale jak nepomluvá. Jaj lidi, tak to ne. Nebuďte zlí. Ona je podívaná z té kritiky o Rikouškovi. To není kritika, to je pravda. Musí si ho ale koupit. Ona Adela vysílá, jo, dneska, jo? Jo, teďka přes chvilku to zapla. Aha. Ještě, že měl nikdo... Má nikoho nechci na bokínka. Miloši, zkus to. Já ještě. Ona tam připula nějakého kutka na nikoho nechce na bokínko. A Miloši, uděláš hurvínka a tě pozve. Jo, že bych tam udělal hurvínko. Jo, to půjde. Je, ahoj, moje máničko. Já ji půjdu nahlásit asi. Moje máničko. Ježišmarja. Tady nahlásím na Mars, až si vemu zpátky. Na svoji planetu. Na Mars. Hmm? No, kdyby jsi mi dal takový svoje jakoby, datum narození, tak aby ti mohl najít, jaká planeta tě chrání. Děkuju, ale to ti rád nemůžu. Nechceš. To je dobrý. A to uděláme někdy soukromně. Ježišmarja. Dobře. Ty mi nechceš soukromě jako nikdy jako vůbec. Jako... Já moc nevěřím na takové ty věžby, karet a podobné věci. Věřím na duchy tohleto, jo, ale... Jako, že z karet, to se mi zítra stane, to úplně... Já bych ti dal úplně přesnou, úplně přesně bych ti dal úplně předpověď. Andrejo, hlasí se, vyzkoušíš to. Ne, děkuju. A oni mi lidi tady znají. Kubíku, šup, kde se narodil. Maky. Ne, ne. Vlastně to nebylo, ne. To nebyla otázka. Rikouškovi granule. No to nějak vyhodilo, Péťo, co se stalo? Kde je Péťa, kam zmizel? Jo, zpátky, on to nějak vyto. Ježíš, mará, dala. Rikouškovi dala. Rikouškovi dala. Vyhodilo. Granule je pro velký plemene. Nějak mi to vyhodilo. Hadí. Tak Miloši, zkus to, infiltruj se. Strážce, kolik je teda tomu Rikouškovi let? 10 nebo 8? Nebo 9, těžko říct. Nebo 9, já... taky nevím. Je to prostě já... stále mladá čuava. To je několik můj, ale kolik se cítí. Dál. Datum narození, tak já ti okamžitě udělám celou, ty rozeberu úplně do mrtě. Čivo. Teď jo? Kdy jsi narodil? Ještě no. Kdy jsi narodil? Já? V Hradci Králové. Hm? V Hradci Králové. A ne, kde? Kdy? Jako datum? 12.2.2004. Miloši, začni. 12. Peťa neví, co se chystá.
No, bylo si čup. A ode mě vítat měl. To je jedno, neslyšel. A 12.4. a rok? 2004. Ano. 2004, takže to je celý. No. Takže jako já. A to chcete jako poslouchat jako tady jako výklad jako pro Péťu? Jo. Jasně, čekáme. Aha. Znám tu paní, co dávala Rika Pulcovi rodičům. Ve 2014. Prej. Oh. 12.2. ne, 12.4. 12.2. Miloši, tak sypej to tam. Tak počkej, tak 12.2. nebo 12.4. On ještě neví. 12.2. Aha. 2004, jo. Tak má plný na krku. Dvakrát písmenko R. Tak asi má jako kluka, který hráčkuje nebo ne. Miloši, kde to vás ne? Trvá. Já to musím spočítat, jsi blázen? Miloši, já tě zastoupím. Jsi to říkal? 12.4.? Já to musím spočítat. Jsi to říkal 12. To datum? 12.4. 12.2.2004. Takže počkej. Péťo, podle téhleté karty se budeš mít dobře. Budeš pracovat v zoo a všechno bude dobrý. Jsi vtipnej. Jsi vtipnej. Já jsem vtipnej, hlavně rychlej. Pravda. Počkej, nějaká tady ženská zase, nevím. A já jsem ho tam měl, já už jsem Peťo viděl. Ahoj, Peťko. Zdravím. Už mi jeden rychlej dotaz, jeden na strážce. Já vím, že o ADL se toho hodně říká a každý na to má nějaký názor. Jasný. Ale nikdy jsem, a dělají si z toho lidi srandu a vysmívají se a spousta věcí jako ošklivých. Ale nikdy jsem nikoho neviděla mluvit o tom, jak vlastně takovýhle lidi se mají uplatnit v životě, když mají prostě nějaký handicap, mají třeba nějakou retardaci i lehkou. Podpora ze strany státu není velká, co se týká těch invalidních důchodů. A když prostě nezapracuje rodina, nezapracují přátelé, tak ty lidi zůstanou sami, tak jako je aktuálně Adele. Jasně. Takže místo jako těch výsměchů a takových jako rádoby ironie a sarkazmu, bych třeba ráda někoho viděla se pobavit jako vážně na to téma, jakým způsobem prostě tyhle lidi se mají zapojit do té společnosti, jak prostě mají fungovat a jak je teda můžeme podpořit my jako společnost, my teda, který nemáme ten handicap a třeba máme to zaměstnání normálně, máme partnery, máme dobré vztahy prostě mezilidské, jak prostě těm lidem pomoct, spíš než je jako házet do koše a jako natřít na černo a zašít do pytle. A... Takže asi jenom taková jako poznámka. A pak ještě teda jedna taková trošku. Vybral bys si strážce někoho sobě rovného? Jako koho bys takhle jako, na koho bys třeba, víš, jako na koho bys dělal reakce, nebo na koho bys koho bys takhle jako pitval, řekněme, děláš to dobře, já jako neříkám vůbec nic, ale jako pokud sledeš moje reakce, já jsem byl hrotý snad s každým, že si byřádnem takhle, jako by já nemám, že o, tenhle ten je chytrej, tenhle ten má velké čísla, já to nerozlišu, já si otevřu hubu na každého, kdo se mnou má nějaký problém, nebo jo, tak to jsem asi já neviděla, jsem viděla Sibiřana, ten si opravdu... No, tak teď jsme nějaký problém, a... tak jsme se taky nějak to a pohoda. Jo. Dobře, takže jenom tak. Takže to je jenom takový, jako, nějaké věci, co jsem chtěla říct. Díky moc, díky, mějte se, odpojte mě, já nevím jak. Jo, pojď. Čau. Dík. On mě chtěl ty čísla. Čísla. Petru, víš, Miloš, je pozadu furu. No, jako zajímavý názor říkám, jakoby, ale
musel bych někoho z tohoto oboru, kdo by se o tom chtěl třeba jakoby nějakým způsobem rozpovídat, že jo. Ale říkám, Adela, uplatnění najít pro Adelu je nesmyslný úkol, že ona nechce žádné jiné uplatnění, rozumíš, jakoby. Jo. A nechce prostě pomoc od nikoho, od rodiny, od lidí. To není jakoby, že ona je chudáček, ztracená, osamělá, ona to jakoby takhle chce. Nemám teďko, asi to je asi to, nemám toho největšího. Miloši, nevím, jestli si fakt vypil jenom dvě piva, ale už začni ten výklad, prosím, trošku. Jakoby musím taky spát někdy třeba, nebo tak. No má význam dvojky. Dvojky. A dvojka je krásný člověk, jako je to povaha, fantazie. A mám tam takový docela dobrý pocit. Jako není to špatný. Je tam v tom romanticky rozložený. A to je Péťa. To je Péťa. To jsi Péťa ty. To vidělám ten výklad. Péťa nevnímá vůbec. Ne, já poslouchám svou dobu. No, ale to dělám tobě. Takhle, kdy si Péťa najde nějakou kočandu? Ne. Jak ne? Jako vůbec? Ne. Zatím ne. Zatím ne. On má cestu pocitů jako různých, jako, a on to tam jako nefunguje úplně. Ježiš, kde mu to nefunguje? Tam. Péťa, já si dělám, mám. Já nechci zasměšňovat, nebo něco, oni to teďko zneužívají. Peťovi to nefunguje, ty vole, já nevím. Pohodě, pohodě. Ale já to nevím, že mi to nefunguje s hodnotama. Ne, jinak je to hodný kluk, prostě v pohodě je. No. No a pak tam vidím jako takový jako věci, jakoby Ježiši Kriste, no tak jako ta Jolanda, že jo. Má rádi, Jolanda přijde, tak Ježiši Maria, žlučník, játra, Ježiš Maria, pozor na to. No Miloši, no, ale ty bacha na játra, vole. Co si to dovoluješ? Prdel, tohle Miloši, to není vodka, to je... Ale já ti udělám, já ti udělám potom výklad tobě. To je dobrý, to je dobrý. Já to dělám Péťovi. Mě to funguje, já nepotřebuju výklad. Péťa je úplně v pohodě a Péťa je opravdu hrozně hodný člověk. A vůbec jako neberte si ho do huby. On je fakt hodně dobrý. A dejte mu sledovačku. Dejte mu, no. Mám follow špatně, tak dáme follow. Rychle, pojďte rychle lidi, pojďte Péťovi dát. Rychle lidi. Follow, nebo vás Hurvínek prokleje. Pojďte mu dát něco. Něco mu dejte. Ale tak Péťa má opravdu dvojku, no. Péťo, máš dvojku. Ach, já chci jedničku. Ne, dvojka je dobrá. Vždycky stejná krysa jako tahle osa. Víš, kdo tě chrání? Jaká planeta? Je to měsíc. Ale teďka tady píše Jana. Petr je stejná krysa jako tohle osazenstvo. Tak říkám, pojď na okýnko a ukážeš, jaký seš. Jako dělat machra prostě v komentáři před nějaký fejkový profil, to je jakoby. Že? Ty lidi nedaj pokoj prostě. Nedaj. Péťo, odblokujme. Tady není stream Adély, tady je stream strážce. Prostě tak. Děkuji. Vítule píše, Péťo, odblokujme. Už jsem tě odblokoval, i tuž, nebo jak to ne? Tak nějak, i tuhle. Adela vaří zalívací polívku. To jsem viděl ty recepty, vole. Tortily suché a stačí to. Ona žere jak nějaký prostě ten bezďák pod mostem. Co bezďák? Bezďák se má lípe.
Jo, tady někdo strážce psal, jestli budeš dneska vydávat ten stream, Adeli, na YouTubku. Jo, jo, odpoledne bude a ráno vyjde záznam tohoto asi. Má to rozdělit na dvě části, potom má už teďka 3 hodiny 20 minut, takže už to není dlouhé, nevím. No, odpoledne to určitě vyjde. Jo. Když tak vyjdou zítra 3 videa, no. Nevím. Tak Kubíko, tak něco, zapoj se. No počkej, ty výsledky tu Europarlamentu, já jsem retard. Máte to ty výsledky Europarlamentu? Já to nemůžu jakoby rozkliknout, já mám nahrávání. Kdo vyhrál volby Europarlament? To já ještě nikdo neví. Už musí být, Já jsem na volbách nebyl, tak já nevím. Ano, vyhrálo. Fakt? Já to kecáte. Nejsou výsledky. Ale musí být už 11. Ve 12 budou. 11 říkali. No četl. Ano, tady někdo píše ano. No a kdo byl druhý, třetí a takhle, kolik tam jakoby... Postupně napište, které. Kolik mají kandidátů tam. Vyhrálo ano. Křesel. Kolik mají křesel. Jo, tak máte Babiše, no, všichni. Ano, Piráti. Nejsou ještě? Já vykládal budoucnost Babišovi, no. Tady napíšu, nejsou výsledky, tady píšu, jsou výsledky, tak já nevím. Jo, tak jako to je fajn. Tak buď jsou, nebo nejsou. Zase tam píšu ano 26 a 11%. No a dál? Kolik tam mají ano křesel a jak to vydrá? Ano spolu, spolu jsou druzí teda, ok. 7 Babiš. Zajímavý. Tak co vy, na okýnkách, byli jste volit? Já ne. Já byl. Já tam nechodím ani. Nemusíš to specifikovat, koho to. Každého soukromá věc samozřejmě, ale jen tak, nežiju v Čechách, takže ne, no. A ani bych nešla, kdybych bydlela v Čechách, takže jako... Jasně, respektuju to. To se zajímá s respektou. Jak dopadl ten? Jak dopadl Filip Turek? Motoristé. Piráti další. A jako tady jako opravdu tu řešit politiku, jako každý volí, co, koho chce, jenom jako mě to zajímá, jakože, jak to dopadlo. A ty jsi nebyl strážce volit? Já jsem byl. Byl? A koho jsi volil, jestli můžu vědět? To nemůžu, to aha, není dobrý dobře. Nápad. To mi odeberou sledující zítra a bude dobře. Peťa. Dobře, chápu. Politiku radši vytahovat nebudem. Prňáno, spolu, třetí Turek, 22%, motoristé při... OK, no, zajímavé. Strupina vykládala nákup 3 pikniku a já nechápu, jak to může jíst normálně. Já jsem do životě neměl piknik, ale... Já bych to psal Babišovi. Já jsem obolil minulý rok a to neúspěch, tak teď to přeju Babišu, takže... Okay. Mimozemšťání, jsem taky viděl, že? Tak to mimozemšťání teďka EU, ne? Nebo jak to bylo? Taky jsem je tam viděl, no. Nevím, kolik mají procent. Strážce, co bude s Rikouškem tady někdo písla? Těžko říct. A na nově jsou prý výsledky teď. Měli by být, no. Mně se včera líbilo strážce na tom záznamu. A Adéla byla s Rikouškem 16krát venku. 16krát, to by... Tak chodí furt co minutu s ním. Tak za chvilku je pod mostem, tak bude Rikoušek na jedné velké procházce. Moulek byl taky dobrý. Ty nemáš Péťo pejska? Ne, my pejska máme, žirafu. Ale u Božského vědy. No. Já a ty mám strážce vědy. Máš pejska? Nemáš? Zatím. Ale budu mít možná jednoho na R. A? Zatím. No. A co ty, Kubíku? Máš pejska? Já mám zoologickou. Ty máš zoologickou? Péťo, povídej. Konkurence. Tak, my máme pávy, krávy. Strašce má pejska. Vlastně jo, mám pejska, no vlastně. A poušti, psi, kočky, koťata, lepice. Ojojoj.
Počkej, musím po něm zajít, pro moji čuavu. Vydržte, vydržte, vydržte. Vydržte. To je moje čuavo. Taková zoologická zahrada. Přesně tak. Zítra jdeš, Peťo, do práce, ne? Jo, zítra jdu do práce, ano. Ta čubová je Jako po tom víkendu, jako mě ta práce chybí, takže já chodím do práce, i v sobotu, v neděli, takže... Však jasný, hlavně jsi i venku, že on jsi někde zavřený ve fabrice nebo tak. No, čubová. Normální úplně totální úplně vrchol všeho. Máme Rikouška a to je čubová úplně největšího kalibru. Jako přiznávám se, no, moc ho nevenčím, nic nežere, na vodu taky mu nedávám. To je čubava. To je čubava? Čubava nebo čivava? Obojí. A jak se jmenuje? Rikoušek taky. To je náhoda. Ahoj, Rikoušku. Ahoj. Adela ho hodně mlátila, tak mu trošku uši jako mě táhli se. Oh. A hledám do pračky, to se svrkne zpátky. Ty nahráváš i tenhle ten stream? Vlastně. Já budu na YouTube. Oh, oh. Na Primě. Na Primě dokonce, jo. Vlastně. Budeme na Primě. Hodněkrát. No prasátko, se staráš? Ano, starám se o všechno. Jo, vyhrálo prý, ano. Ale počkejte, já si jdu pro jezdit, nebo pro něco, nebo já to mám pořád normálně. No, starý se žereš. Ale ne, to ne. Ale já musím až dolů do cukráře, tak počkejte. Jo, tak dáme třeba ještě 15 minut, taky půjdu, protože říkám, už to má 3,5 hodiny a... Já si zapnu svůj stream. Počkej, ty si Peťo zapnul stream a pozval si strážce? Ne, strážce jo. Ne, já už jsem tady byl sám dlouho a pak tady chodí nějací lidi. Okýnka jsem dával. Protože vím, že ti Peťo psal, víš, strážce, že ti Peťo psal. Jo, já vím. Streamovat. Vím. Včera jsem měl stream na YouTube a dneska jsem na ten TikTok šel. Jako původně tak měl Pepa, že jo, ale Pepa neměl čas nakonec, tak jsem to dal sám. Já jsem viděl jenom záznam, protože já chodím z práce kolem 9:30, takže nestíhám ty živý vysílání tvoje, víš, takže jsem si záznam. Ne, záznam, jasně. Rikoušku, jsi na procházku? No. Už jel. Jo, ještě se můžu strážce zeptat? Co potom budeš dělat, jako na koho budeš dělat potom reakce, když třeba náhodou Adela skončí, třeba? Jako si najdu, nějaký další bizár, to je výběr. Na kůka s kamením. Třeba. Jako já ty reakce nějak extrémně nepotřebuji jako dělat, to není úplně moje hlavní náplň práce. Jako. No jasný, no. Nikdo myslí, no to nebude, to zapomeňte. Věřte nebo ne, ale budu mít na jídlo, aj bez Adély. Vypadá, že Péťa u Adély skončil. Ojojoj, Péťo, tak to není dobrý. Péťo, omluv se jí. Že prej si u Adély skončil, že to tak vypadá. Ne. Nevím, tady to někdo píše. To vypadá, že Péťa u Adély skončil. Adéla pouští hudbu jak na diskotéce, ale... Adela pouští hudbu na stream hudbu, jak dneska to jsem. Co ty herní streamy? Nebojte, plánu říkám další dva kanály, ale musí být trošku více času. Ale jakmile se to opustím, tak dám vám vědět. Řekl bych, přijde si mi na Steamu, ale už mám plnej friendly zase, takže... Ale hraje velké něco. Můžu se zeptat, viděl někdo z vás tady, co jste Adélu živě, jako naživo, jestli se někdo s ní jako setkal? Naživo, ne. Já ne. Ani ty, Péťo? Já ne. Ne, třeba může být jakoby ve skutečnosti jakoby úplně jiná, než na těch streamech, že jo? Si myslím jako třeba. Nebo třeba horší. No. Já v životě ještě nikdy neviděl, tak
Ona říká, že půjde do toho, ne? Do toho dvoru králové, do toho zoo, ne? Se podívat, říkala. A nebyla. Nepřišla ještě. Ale ona bydlí někde u Prahy, ne? Nebo kde? Ne, Mikulášovice. Děčína, ne? To je tam u hraní s Německem. Jo, Mikulovice. Bydla, bydla. To já vím, že tam za ní jezdil Amírek, ale to ne, Amír, ale. To je, to jsou největší kamarádi, ten jí viděl, no, naživo. U nás v baráku někdo vaří a jede mixer na plný koule. Do dvora, ne? Jo, Peťa je hodný kluk, je. Je to sympaťák. Jo, 100%. Ale lidi, teďka něco řeknu. Pověj. Já jsem rád, že tady mám takovou rodinu jako jste. Já jsem taky ráda, že jsem vás mohla poznat. Peťu, Strážce, to hlavně, že jo. No, Kubíka, Miloše. Ale Bobísek, jestli chceš nadávat, tak můžeš jít zase tady. Děkuju. Právě. Já jsem si vypl kameru a jdu kouřit, jo, takže. Já taky právě, no, jsem si vypl kameru, že to. A právě že bych na Strážce vidět bez kukly, jestli by to bylo možné. To asi co, ne. Co? Že bych tě chtěla vidět bez kukly, jestli to by bylo možné. Peťa říkal, že tě viděl bez kukly, no, tak nevím sice kde, Tady na streamu jsme viděli u toho, vešli ten tu bez kukly, protože jsem šel napít, tak jsem na takový tým našel napít. Určitě máš velkou žízen teďka, sundej kuklu. To já chodím pořád, na záchodu, ale venku, furt jsem v kukle, to je prostě, já spím v ní. To je jako fakt, jo, to ne. Úplně strašný ten, bys mohl dělat tu nějaký seriál strašný internetu v Mastu. Počkám na nabídky z Netflixu, až se mi ozvou. Máš svou syn nebo nemáš? To jako otázky. Buď to nebo to, to jsou varianty. Tak abych jsem si tě nějak jako vybavil, jak asi vypadáš, ne, pod tou maskou. Vypadám jak Sibiřan, ale jsem hezčí a hubenější. Sibiřana jsem neviděla bez masky. Ne, neviděla, no. Neviděla. Já nestreamuju. Ty jsi viděl Péťo Sibiřana bez masky? Taky ne. Ale viděl žirafu, to se taky počítá. Zdravím Strážce. A zebru. My tě chceme vidět, tady někdo píše. Bez kukly Strážce. Já bych chtěl věcí, já bych chtěl, aby Adela nebo Rikouška, a taky se mi to úplně netaří. Každý má nějaké přání, jak se říká. Tak já jsem se jenom zeptala. Napiš Ježíškovi a třeba... Jenom jsem se zeptala, tak se omlouvám. Miloš viděl Strážce, Miloš viděl věci. Počkej, Miloš, mi se říkám. Miloši, kde pak jsi? Odešel. Šel za Adelkou? Nebo šel takzvaně pro další desítku? Má bratku, je to poznat. Když to říkáš? Ne, to tady čtu. Já vím, tak to říkám mu. Tady někdo píše, co bude s tím psem. Vím já. Chudák pes, ty vole. Kopačko dali Strážce. Taky jsem se už vyjadřoval, psal jsem tomuhle dotyčnému e-mail, takže ví co a jak, to za prvé. A za druhé, měl by spíš odhalit svoji finanční situaci, svoji zadluženost a dát si takzvaně svůj život dokupy, až potom bych mu doporučil, aby řešil jiné lidi na internetu. Děkuji moc. Kopačka. S ním si taky streamoval s Kopačkou, ne, Strážce? Nebo ne? Nevím. Ne, neměl se s ním stream. Je to jako možný, ale nevím. To možná byl třeba tam na okýnku, jakoby, jak jsem byl někde, ale jinak asi ne. Já moc nestreamu na TikToku, jakoby, já jsem tady třeba, to je můj třeba 6., 7. stream možná. Hmm. A tady moc nechodím. Tak já jsem si to všimla, no, když jsem ti psala poprvé, že si odepsal až druhý den vlastně. Ty Péťo, pamatuješ si to s tím autem, jak bláznila na tom streamu? Že Kopačka, že tam byl Kopačka u toho a tohleto?
Pamatuješ si to, Paťo? Teď ho vzpomíná. Hledá v paměti. Tak Adela vyváděla, že zavolala mě policajty a tohle to ne. Pamatuješ si to? Teď ho soustřed se. Že jí to musí odtáhnout, že má řidičák. Teď ho soustřed se. Soustřed se na tuhle tu minci. To říká u tebe na streamu a já myslím, že dokonce to je na tom videu, co asi děkána. Jsem tu. Tady někdo píše, že kopačka chce mír. Má ho mít? A že prý se Adelka omluvila veřejně a netěm. Tak tě radši odchází z toho. To je úplně v šoku. Peťa hledá vzpomínky ve skříni. No to je skříň, to je... Ten šel na záchod nebo někam. Strach chce reagovat si na stream, kde Adela řve. Pošle mi to a se to podívám. Do e-mailu. Nebo na TikTok. Proč tady píše, že je Peťa Pako? Chápu. Jak se nám Peťa seknul nebo dostal mrtvici, teď nevím. To ne, snad. Taky výraz, jako je. Nezdal Čendo, prosím tě, Čendo, když nevíš, o co se jedná, tak tam nepíš nic. Tak já z toho dostal infarkové. No nic, Malonkové. 5 minutes, poslední otázky a jdeme. Kolik ještě minut? 5. Už jenom 4 a 55 sekund. Co tady Peťa? Blíží se půlnoc, musím rychle přeposlat dárečky na PayPal. Jo jo. Bude záznam? Jo. Bude záznam. Bude, bude. Strážce budeš měnit? Co? Nevím, tady někdo píše, jestli budeš měnit, nevím co. Pokémony nebo eura, dolary? Možná. Jak půjde na dovolenou, tak změním nějaké měny. Ale tak pojď na okno, tak to tady pojď říct na okno. Už je tady Péťo. Se ti to seklo, Péťo? Se já jim vyšená, byl by nám vyšená. Ajaj. Takže nový muž je Čenta. Pojď to říct na okno teda, když to víš. Tak pojď. Pojď, more. Co ví, nebo co? Já nevím, když to něco píše, tak pojď to říct na okno. OK. Kde je Pepa? No, to nevím. Byl tady, už to není. Peťa není divnej, proč by měl být divnej, jako? Sám se divnej, ty. Nedej se, Peťo, nedej se. Nejdu na okno, díky, Kubo, nechávám tyhle věci mezi nima. A každý má názor. Jo, je zvláštní, netvrdé mi tady. Že... A v čem je Peťa jako zvláštní, jako v čem? Violo, myslíš si, co chceš. Ale to každý je nějaký. Přesně, každý je nějaký. Andy, budeš ještě streamovat? Já jsem tady u strážce, já nestreamuju. Já jsem si poslala žádost a... Já nevím, jestli Péťa ještě zůstane, Péťo, nebo půjdeš taky spát. Ne, zůstaneš? Já půjdu streamovat. Budeš? No tak u Peti se můžeme sejít. Mě by zajímalo, kdo je ten král. Já se ho nepamatuju. Počkej, tohle myslíte, že by Adela Rikouška neprodala ani za hodně peněz? Asi ne, to za prvé a za druhé, já ji prostě nechci finančně podporovat. Zdravíme Andreju, dobrou noc.
Ptá se ho a on ani neodpoví a odejde. Ne, to se mu Péťovi asi sekl stream. Mně se sekla většina, tak jsme to musel odpovědět a zapojit. No. Právě Čenda, já to vím, že je to Čenda, já nevím, jak to je, kdo to je, já už se to nepamatuju. A říkal si, jestli ho vezmeš. Ona mi ho jako nabízí, nebo co? Strašný internet, to je teďka pěkná, pěkná ta zpráva. Ať je Peťa, jaký je, nikomu neobližuje. Správně, správně, správně. No tak, tak odpověď tady píše, a na co má odpověď, tak se zeptej na něco, on ti odpoví. Odpovídám. Kolik jsi nabízel? Nabízel jsem mi 3x 50 táců. Jakože ne 3x, ale jakože 3x po sobě, ne jakože 3x 50. Abychom se zase nepochopili špatně. Jsem zaspal, ale kdo je Čenda? Co já nevím, on mě zná, ale já se nepamatuju. No to je dost, ale říkala, že mi ho neprodá ani za novou kabelku, takže asi ne. Strašce, to je... Adela z něj udělala svého šamstra. Dnes ho měla na streamu Rikouška a dělala, jak ho má ráda. Tak asi proč, logicky ne, asi jako. Proč najednou asi to dělá? Uskapal pes. Čas vypršel, další zkoušku si domluvte se sestrou v ordinaci. Děkuji všem. O Čendovi říkal, že jsou ve vztahu. Chodí teda s Čendou nebo co? Já nevím. Čauk, čauk, tak, to je snad. By to chtělo jít s těma prchama zamávat před ksichtem. Jo, jo. Čende je týpek, kterému si mala stěhovat. Čenda si s ní dělal prdel. Klasicky. Děkuju. Dobrou noc. Klasicky. Děkuju. Dobrou noc. Dobře. Tak já děkuju, že jsi pozval na okno. Děkuju všem tady. Péťo, k tobě se připojím za chvilku, jo? Já. A přeji krásnou dobrou noc. Strážce, vysílej, dělej videa, jak děláš, jsou super, nemají chybu. Díky. No a dobře si vyspěte. Díky, máš. Taky krásně, oni mi už... A díky, že jste při... A strašně internu, jestli můžu, tak zase někdy udělám s tebou duel, nebo jestli bys chtěl. Jasně. Stream, okno. Duel asi ne úplně, ale dobře. Tak tady ještě někdo píše, Peťo, jaký máš upřímný názor na Adélu? Peťo, jaký máš upřímný názor na Adélu? Monika píše. Bez komentáře, děkuji. Bez komentáře. Dobře. Tak jo, díky moc všem. Tak jo, mějte se krásně, krásnou dobrou noc a děkuji taky. Jasně, čusík. Tak jo, čus.